Takže dobrý den, já vás zdravím u takového halloweenského speciálního videa. Já jsem už o prázdninách složil společně s Trauem a jeho bratrancem písničku Pasta, no tak si ji teď poslechneme jako halloweenský speciál. Tou pastou čistím si zuby ráno i večer občas. A i když je drahá, tak má matka drahá, kupuje jí a je jí fakt jedno, že chutná jak lejno od psa. Je prostě hnusná od psa. A soused Jakoubek jí má plnej soudek a asi neví, že je to ona. Je to ta pasta špatná, její plná, šatná, až půjdu dom, vyhodím ji na strom. Je velká psi, naše je Made in Čína a nejsem rád, že stojí 100 korun 90.